Zdar lidi! Dneska tady pro vás máme speciální bonusový video. Nebude se teda dneska nic jíst, nikdo z nás asi, možná až potom teda. Ale jak vidíte, jsme tady dneska i s Klárou a máme dneska asi před sebou největší challenge teda za tu dobu, co natáčíme. Konkrétně teda, abych to vysvětlil, tak tady Klára s Martinem měli přednedávnem narozeniny, no a jelikož Martin už nějakou dobu mluví a láká mě k tomu, aby jsme si šli skočit ten bungee jumping, jak už jste teda z názvu poznali, tak mi napadlo, že jim udělám takový dobrý dárek a že jim ten bungee tím narozeninám koupím. Takže jsem jim to koupil a proto jsme teda dneska tady na Zvíkovském mostě. Tady ten most, co vidíte za náma, teda ještě to není ten, z kterého se skáče. Ten je ještě tamhle o kousek dál, ale tady už jsme se zastavili a vylezli, aby jsme se podívali, jaká je to vejška. No. Tak co na to říkáte, přátelé? Dostali jsme se do situace, že při pohledu dolů nám není úplně nejlíp. Klára je teda ještě na tom trošku hůř. Teď se to v ní láme, jestli vůbec skočí nebo neskočí. No. Každopádně máme tady plán B. Kdyby se to náhodou nepovedlo, se to nenecháme propadnout. A Luboš je tady jako náhradní. No, to sice možná, já tady budu spíš jako podpora, ale Klára se určitě nakonec rozhodne, že to dá, že jo. Celou cestu teda už říkala, že neví, no teď když vydělá tu výšku, tak asi neví ještě víc, ale já věřím, že to dá. Já teda doufám, že jestli teda někdo skočí, tak doufám, že aspoň já, protože si myslím, že by mi to bylo líto, kdyby to. Jo, no tak zase jet sem úplně zbytečně, to by nebylo úplně dobrý. Mně by to bylo líto. Tak uvidíme, no, takže my se teď asi přesuneme na místo, což je asi tady, jak vidíte, 2 kilometry ještě tady tím směrem, kde se ten bungee skáče. A tam odsaď se vám zase za chvíli přihlásíme, takže bude to asi sranda dneska. Tak, teď už jsme na tom správném mostě, blížíme se, jak vidíte, je tady i stylový luma zábradlí v našich barvách trošku. No a tady už se můžete podívat na ten pěkný výhled. Ježišmarja, já snad ani nemůžu jít tomu zábradlí. No, jako kura. Co vy máte, přátelé? Zažil jsem už spoustu adrenalinových zážitků, hlavně nějaký atrakce, jezdím taky na té motorce a vyhledám takové věci, ale tady to si myslím, že bude... Tady to jako... Přeci jenom... To už přestává asi na ten docela, no. Ale výhled to je krásný. Přeci jako výhled krásný, přesně tak. Ale... No... Bude to fakt challenge teda pro vás. Klára se na to moc netváří teda. Vůbec nedivím. Luboši, ty skočíš, víš, tak ne. Já to na tebe vidím. Nechci. Já se nemůžu právě přiblížit tu zábradlí, ty vole. Víte, to kurva vejška. A paradox je, že já se taky bojím vejšek, mě to taky nedělá dobře. No, tak to, že se bojíš vejšek, nedělá ti to dobře a strašně si to přál, ty. Já jsem si to vůbec nepřála. A vůbec si to nepřeju. Já bych dal se radši nějaký jídlo, než tuhle challenge. Tak, mám dobrou zprávu. Klára se nakonec rozhodla, že do toho jde, protože zjistila, že vlastně je možnost i, že nemusí vlastně skákat po hlavě dolů za nohy, ale budou v tom vlastně oba přivázaný jako na houpačce, takže ne, jakoby v sedě. Ne, ani možnost, jako když skáče člověk poprvé, tak i mu ani jinak nedovolí. Takže skáču po sedě i já. Přesně tak. No a blížíme se teda na místo a jdou na to. Jak se těšíte? Krásně to. Uvidíme. To je hlavní, to je zážitek. Já jsem Karel. Klára. Kláro. Já jsem Ondra. Martin. Čau. Máte někdo fotky nebo video? Nemáme. Ne, nemáme. Akorát tady si budeme. Můžeme. Tak jo. Vlastně. Tak. Ty budeš skákat na dámském. A já na pánském. Já jsem si to vyslal. Tak
tady budou dvě karabiny v tom, tak do nich to cvaknete. Jo, takhle. Pak, až to tam budete mít cvaknutý, dáte mi ruce takhle, to je pro mě signál, že to je všechno v pořádku, já vás řeknu dát nahoru, přijedete sem, přelezete zábradlí, já se vás zeptám, jaký to bylo, a vy řeknete skvělý, nebo něco řeknete, nechci vám to vkládat do úst. Tak, poprosím na hrb. Smile. Tak co? Jak se ti chce? Tak trošku jsem byl uklidněný tím, že nebudu skákat z šipku a nakonec... Poslední věta teda před smrtí, co mi chceš odkázat? Nic mu neodkazuju. To auto si teda můžu nechat, nic, jo? Nic, veškerý vaše pozemský majetky a statky jste odepsali KI bungee jump, když jste odepsali demonstraci. Jo, jste si nečetli těma malýma písmenama. To bylo asi hodně malý. To je chytrý. No, co? Dobrý, ne? To nemůže krásný. Být lepší. Tuší ti to. Se snažíme. Tak. Pravou nohu do zábradlí, levou přes. Tak, teďko mi tady po podě takhle kousek, ještě kousek, překryt tu šnůrku. Tak, dobrý. Nefotíme, že vás pomočili? Tak, teďko odendám docetku, kontrola, všechno. Tak, a teďko uděláme se kam? Na nás. Užij si to, Kláro. Tak, připravte ruce. Držíte mě? No, držím tě, vidíš? Za to tě držím. Dost slušně tě držím. Na průměru to tě. Tady natáčet, ty horo. Tak teď se těší víc věci. Ty horo, teď je to horší, protože teď už bych měl moc nemůžu. Teď už musím, no. To už bych poslouchal do konce života, tohle. Máš to za sebou, paráda. Tak jaký to bylo? Už nikdy víc. Ale bylo to dobrý. Bylo to boží, ne? Až když už jsem se pak houpila, tak jo. Tak. Ale gratuluju, tak to bylo. Takže tak to bylo, ne? Jo, určitě. Dobře ty. Tak co, první dojmy. Strašně dlouho trvá, než to zabere. Než jakoby cukretováno, že ucítíš, že jsi fakt přivázaná. Přesně tak. Jo, to je masakr. Až moc dlouho. Ale pak houpačka už dobrý. Jo, pak už jsem dobrý. Ještě teda i ten druhý houp je taky teda jako... Jo. Je jako... No zapištěla jsi pěkně. Volný pád, zapištěla se hodně. Jo, dobrý. Jseš dobrá, fakt. Ale fakt už ne. Někdo řekne, můžu ještě jednou? Tak ty říkáš, už ne, jo. Přesně tak. No, teď ještě jeden pán na holení. No. Pojď, pravou přes.
Enjoy. Jedna, jump! Jo? Je tam, má to sebou. Nemá slov. Nemá to sebou, nevím. Máš tady tak jako červeno malinko, ale... Všichni se tam nechali houpat a... Vítej mezi živými. Pocen, pocenem. Aktuální pocity do kamery. Bylo to mazec jako... Hnedka... Zábych asi neskočil, tyjo. Jsi tam pohoupal chvilku docela. Bylo to jako... Bylo to ostrý. Takže znova půjde. No, jako kdyby mi teď někdo řekl, jestli chci skočit hnedka zadarmo znova, tak asi bych to dneska už nedal. Dneska už mám, a dejte. Chcel bych se zase něčím vyhecovat, to je fakt jako mazec, to jsem... Nečekal jsem, že to bude až... Ale ani si nekřičel, nebo řval ne, nekřičel. Já jsem si pak říkal, ježiš, já moc pištím, ať už jsem spíš. Ty vodo, to bylo něco, to bylo mazat. Jako už bejte, to mám za sebou, uf. Bylo to mazat. Nejhorší bylo to, že Klára už skočila a věděla, že musím, protože že už není cesty zpět. Jo, jasný. Ale no, jako, tak zážitek na celý život. Tady to jo, jako to jo, ale já jsem měl zavřený oči, to mě trošku štve, protože já, taky, to byl, já jsem je říkal, musím nechat to, já jsem skočil. A jak jsem skočil, tak jsem hnedka musel říct, protože to byl úplně takový hnusný pocit, ty varo. Mě i vadilo to, já jsem se dole jako zhoupnul. Já nevím, jestli Klára taky, druhý. Protože já jsem těž... Vystřelil tu nohu a říkám, dobrý, už je konec. Ne, a padal jsem znova. Několikrát, asi dvakrát nebo třikrát jsem znova jakoby padal. Už to nebylo tak jako ten první skok, ale furt to byl mazec. Jako. To byl ještě ten druhý to taky jako... hnusný, no pak už to bylo dobrý, pak už jsem přestala pištět. Tohle nezažiješ každý den asi, jo. Ty fóra. Tak hotovo, máme tady závěr dnešního bonusového videa, který teda nevím přesně kdy vyjde, uvidíme někdy, nedáme ho ve středu, dáme ho někdy o víkend asi jako navíc. A ještě jednou teda nám to teda zhodnoťte, jaký jsou pocity? Je to určitě zážitek, tyjo, který by si měl každý vyzkoušet. Není to určitě pro všechny, aby si skákali víckrát, ale myslím si, že každý by si to měl aspoň jednou zkusit. A určitě to bude vzpomínka, na kterou se jen tak nezapomene. Jako pro mě změna byla to, že řekl, že se musí skákat po nohách a ne po hlavě, takže kdyby mě vázal za nohy, tak bych to nedala, ale tohle mě zvyklo. Já jsem teda, i když to je méně nepříjemný, si řekl, že prostě musím skočit dopředu, nebudu skákat to, ale je to ostrý, je to ostrý. Jako za mě teda musím říct, že určitě respekt tady oběma, jak Kláře, tak Martinovi, protože já teda nevím, jestli bych zvládnul se takhle překonat. Já vejšky teda taky nemám rád, asi jako Klára, Martin teda říká, že taky ne, ale asi ne tolik. Já jenom, když jsem se koukal dolů z toho mostu a natáčel jsem to, tak už mi bušilo srdce. Takže je to fakt masakr, takže pokud někdo vyhledáváte tady ty adrenalinové zážitky a ještě si to neskusil, tak určitě myslím, že můžeme tady bungee na Zvíkovském mostě určitě doporučit, jo? Určitě. Sponzor pořadu, bohužel. Sponzor. Tak. No a to už je teda pro dnešek opravdu všechno. My zase sedáme do auta a valíme dom a vy se mějte pěkně. Čau. Čau.